Tak ahoj ještě jednou. K narozeninám připojuju zase. Jmenuje se Pavel, Lucka, Honza, který přejou zítra k narozeninám hodně štěstí, zdraví, taky to lásku a hlavně dlouhý život a šťastný, ale k tomu, ke všemu jenom to zdraví potřebuje, jo? Tak to jsou její asi kamarádi a kamarádka, ta Lucka, nevím, kdo to je, jo? Takže ještě jednou na zítra se uží zítřek, ano? A loučím z Českého Krumlova Margita Stelíková, tak Anie, užij si to zítřek. Naschledanou, Margita Stelíková, s tímhle tygrem.